Co je to torrent a technologie peer-to-peer? Torrent je malý soubor metadat, který obsahuje informace o distribuovaných stahovaných souborech. Jejich názvy, velikost, umístění a kontrolní součet všech jednotlivých souborů. Slouží k zprostředkování stažení, zejména větších souborů. Torrent slouží jako nástroj pro peer-to-peer distribuci souborů. Peer-to-peer je typ sítě, ve které mezi sebou komunikují uživatelé napřímo, nikoliv přes server, který slouží jako prostředník. Kombinace torrentu a peer-to-peer umožňuje rozkládat soubory mezi všechny uživatele, kteří soubor stahují, a tím urychlit přenos dat. Stahujete tak data nejen ze serveru, ale také od ostatních uživatelů, kteří mají být jen malou část souboru. To rozděluje náročnost přenosu dat a tím zajišťuje rychlejší a plynulejší přenos. U kryptoměn se technologie peer-to-peer používá pro přenos neboli distribuci blockchainu, neboli blockchainového souboru, ve kterém jsou informace o všech transakcích.